Tento dům v obci Tvarožná, ten už dosloužil, ale jeho pozemek, ten má obrovský potenciál. Malý domek, který tu stojí, je vyklizený a je určený k demolici. Je ze smíšeného zdiva, takže bourání bude hračka. Tento krásný rovinatý pozemek má výměru 634 metrů a nabízí ideální prostor pro dům a zahradu. Můžete začít nový příběh úplně od začátku, s novým projektem a moderní architekturou. Elektřina je zavedena do domu. Voda, kanalizace i plyn jsou přímo před domem. Tvarožná patří mezi oblíbené obce v blízkém okolí Brna. Najdete zde školu, školku, obchod, restauraci, lékaře i sportovní zázemí. A centrum Brna? Jen 13 minut autem nebo 30 minut autobusem. Můžu já? Tak tohle je, přátelé, výhoda smíšeného zdiva. I tohle je práce realitní makléřky. Hotovo! Zvu vás na prohlídku.